Ajži Williamse. Ale potom už další ostravská ztráta, a to je problém. 4 útoky, 3 ztracené míče, to není dobrý start od Zvědeců Adama Cholevy. Ten odehrál velice dobře v tom včerejším utkání, dostal se na 15 bodů. A celkově zatím Martin Příš má střelec k dobré playoff. Znovu si ostravská obrana sáhla na Gordovu přihrávku a na takto taj. Nás poza oblouku. Trefil se pouze Gordon a Bohačík z těch celkových 5 střel. Teď už dokonce 6, ale Jaromír Bohačík. To je strašně univerzální hráč, který je schopen trefovat dalekonocné rány z poza oblouku a poté zároveň, když vidí, že má proti sobě menšího hráče, to takto razantně procpe až do koše. Strašně těžký obranný úkol pro Matě. Už mají na svém kontě 3 prohřešky proti pravidlům za 5,5 minuty. Kříž, krásná kombinace, končí Umael se Stevense. Pěkný basketbalový moment. V letošním roce prožívá vůbec první zkušenosti s basketem na této úrovni. Nymburk i předtím Opava i dokázali výborně bránit, podobně jako Rašáda Medna. Wow, 6 padla a tak snížil na 11, 13 to už nebylo. Zcela suverénnímu Nymburku, který se ještě nedostal. Ke 2 bodům spod koše. Dělal si lehkou separaci od svého obránce, teď už střeží Jakuba Kumu. Na útočné polovině ten našel, na Kiel Sandrse, Kuma, Rilly, že by tahle trojka už padla, je to tak! V zápase o 8 bodů je potřeba říct, že ale i tam je horší poměrně suši. A ta jedna hrozivá porážka ze druhého zápasu dokonce o 62, respektive 52. Martin Kříž otevírá druhou čtvrtinu. Obraný doskok a rychlý přechod na útočnou polovinu. Tentokrát si Martin Kříž. Krásnou nymburskou kombinaci v úvodu druhé čtvrtiny. A 3 body kapitána Martina Kříže. Hraje výborně zatím letošní playoff. Jaromír Bohačík, tahle trojka mu nepadne a toho ale nakonec zas tak brzy nemusí, protože Nymburk ukořistil doskok a znovu tentokrát je to Martin Kříž po té nepřesné Gordonově trojce. Ani tohle nepadne a znovu stejný příběh. Nymburk naprosto dominuje na doskoku celou sérii a dnes to platí dvojnásob. Ty Gordon, koš s faulem ze čtvrté šance. Bohačík minul. Nymburk doskočil, Gordon minul, Nymburk doskočil, Bohačík znovu minul, ale Nymburk stejně doskočil a takto Ty Gordon už zkusil z blížší vzdálenosti, jak zpívá Dalibor Jan.
Jaromír Bohačík. Martin Kříž. Natá Igor na ten opět pracuje na mladém Čankovi za dva body, tolik prostoru, zkrátka dostat. Martin Kříž otevřel druhou čtvrtinu trojkou z rohu, poté Ty Gordon strašil. A znovu se dostávají domácí do problému s časem, hodí divoká přihrávka, opět končí ztrátou a tak je tu ten rychlý, obávaný nymburský protiútok. Sukmeten dává třešničku na dort. Téhle pohledné kombinace a transfer. Obranu prosadil se za dva body ze střední vzdálenosti i tím košem s faulem. Tady je Sukmeten a Elijah Williams, tedy ta startující pětice ostravského hráčka zpátky na hrací koše. Sukmeten. Martin Kříž dělá si prostora, našel Ty Gordon na volného na trojce. Další trojka ze smrti. Obraný doskok a hned zkusil vypálit spoza trojky Štěpán Svoboda. Ani on ale nebyl přesný, Davidovák má prostor, tak si najde do koše. They were down by 3. Then we gained again. Finále proti Opavě. Nějaký velký individuální výkon, někoho, kdo strhne celý tým na sebe. Teď Ben Stevens zapsal dva bodíky, na které ale pohotově. A ostravská obrana je ve velké. Rychle skoncovat. Obrana hegemonů českého basketbalu z posledních dvou dekád. Teď už Miles Stevens za tři body z rohu proměňuje. As I said, they were resilient and good, but I wanna say one general thing. Míč v držení Nymburka. Tomas Bell také najíždí do koše. Jakub Tůma, další přesná trojka, to je... ...udělal. A tak je z toho další turnover. Celkově 32-44, 2,5 minuty před koncem prvního poločasu. Tomas Bell. Dobře pracuje na Elijahu Williamsovi, krásně to vzal Bell, 1-1. Blok v obraně teď zatím aktuálně přibírá všechny úkoly, tedy všechno takzvaně svičuje v té basketbalové terminologii. Odpověď Jaromíra Bohačíka na sebe nenechala dlouho čekat. Může to být ale třeba nevýhoda právě v tom nalezení rytmu, když máte takhle dlouhou pauzu. Se narazil o Bena Stevense a následně zakončil úspěšně pravačkou pro dva body Ben Stevens. Tohle ale bude nakonec posouzeno jako goaltending. Mohutný blok kanadského pivota. A to už jsme odehráli téměř 7 minut ze třetí čtvrtiny. Matěj Merčák zablokovaný Jakubem Tůmou, ten si smlsnul na té Merčákově pravačce a teď tam zdá se skončil slovenský rozehrávač až přímo tuku, až poté, co přerušil dribbling Michal Svoboda a dopadl zpátky na rovné nohy, aniž by s míčem cokoliv udělal. Luboš Kovář využil toho. Opět vás říká 14 dní klidu vlastně. Tak máme tu lavičku širší, myslím si, Sebereme. Jsou na nymburské soupisce, už mají body v tomto zápase, to opět potvrzuje tu velkou vyrovnanost.
Navíc tohle budou dva bodíky a ještě trestný hod pro Martina Kříže. Toho kontaktu tam už neměl co získat, bylo jasné, že ta separace byla ani Benjamin Stevens, Matěj Vérečák i Dominik Heinzel. Super meten. Boháčík. Tomáš Bell. Si věřil na nájezd, jedna na jedna. Jaromír Boháčík za tři body. Ani tohle nepadá. Jaromíru Boháčíkovi, ten se zatím střelecky trápí, ale Tomáš Bell opět zvedá Nymburk. Při tom trápení střelby až příliš kreativity, až příliš vymýšlení viděl Adam Choleva. Ostrava potřebuje víc než kdy. Jenomže tahle přihrávka je ukořistěna Jaromírem Boháčíkem. Rychlý přechod do protiútoku. Tygolden děkuje pěkně ostravskému útoku za tuto minelu. Rychlý přechod na útočnou polovinu vyústil už 15-bodový náskok. A ve hře svých svěřenců na útočné polovině. Ty body. A víc si Nymburk bez problému pohlídal do skouka, tak je to znovu. Na blesku rychlá odpověď Tomáše Bella, další dva body. Tomáš Bell několika úspěšnými výpady, ale vůbec nic. Tomáš Bell proti mladému Mikuláši Čankovi, tohle je pro ní až... ...koš zajistil Nymburku 21-bodový náskok, 6 minut a 2-2. Na druhé straně chce zmírnit ten už 19-bodový náskok Nymburka, ale další ztráta. A teď je tu Miles Stevens, Tomahawk! A razítko na 20-bodový náskok. Sekund před koncem čtvrté čtvrtiny. Nymburk hraje rychle, efektivně a teď ten Tomahawk. Vás vrátí zpátky Františkovi Relichovi. Za tři body kapitán Martin Kříž. Martin Kříž. Nymburk musel dlouho bojovat. A zatím jednoznačně nejvyrovnanějším zápase. Se jim musel vítězství pojistit až v první v pěti minutách čtvrté čtvrtiny. Teď už i na je Sanders. Pod košem tohle byl už rebound s číslem 47 a v podstatě pokračuje to, co jsme viděli první čtyři zápasy, respektive první tři zápasy. Na je Sanders. Na poprvé úspěšný nebyl, ale doskočil si a razantě se... A ve stoje opravdu dá absolutorium svým houfům, kteří ale ještě nekončí. Čeká je série o bronz. Na soupeře si samozřejmě budou muset počkat, ale teď je čas na to, aby si ti unavení ostravští válečníci trošku odpočinuli.
Potom náročné předkole, náročném čtvrtfinále proti Opavě. V semifinále přišlo velké vystřízlivění z té play-off euforie ostravské Nové Huti. Stále je ale o co bojovat, bude